téma z dnešního videa a dnešní video jsem teda vybírala z toho, co jste mi psali. Dnešní video bude krátký, bude povídací, ale něco vám v něm ukážu. A v té první části, protože mi jedna z nás psala, jestli bych natočila video, jak se zkracují zipy, tak si to tady ukážeme. Nejdřív si ukážeme, jak se zkracují zipy ze zhora, tak se zkracují kovové zipy, ale jinak vlastně spirálové kryté zipy se všechny zkracují od spoda, protože když je zkrátíme od zhora, my jsme, ať už spirálový, tohle je spirálový zip, tohle je krytý zip, kdyby jsme je zkrátili od zhora, to znamená, dám příklad, kdybyste našili pásek, takže ho přešijete přes ty zoubky, to znamená, také tam bude zašitý, tak když to potom zapnete, bude to takhle zašitý, tak jednak je to vošklivý a po čase ten zip bude mít tendenci se rozevírat, protože tady jsou ty kovové konce, které to zabrzdí. A další věc je, tady je ten kaloun, který se vlastně zašívá do pásku sukně nebo kalhot nebo do podsátky šatů, proto to tady je. Má to samozřejmě i krytý zip a proto se tyhle ty zipy zkracují od spodu. Já vám to ukážu. A tohle je vlastně kovový zip. A ty se teda neskracují od spodu, ale zkracují se od zhora. A já vám ukážu, jakým způsobem potřebujete ten zip a potřebujete kleště. A takovou jakoby jemnou brutální sílu. My nejdřív potřebujeme dát si pryč tuhletu vlastně kovovou zarážku. Jo, ona tam je takhle na tři pacičky, který si můžete takhle jako povolit. Vidíte to, já tam dávám páráček a takhle jako je otevírám. Vidíte to? Takhle. Jo, dejte pozor, ať si tím jako neublížíte úplně. Jo, jenom doufám, že tam bude vidět. Vidíte, jak jsem to vlastně pootevřela? A potom úplně normálně mu kleště a takovou jako jemnou brutální silou když to pootevřete víc, tak to vyndáte i rukou, to vyndáme, jo, máme to venku. A teď potřebujeme, okolik to potřebujete zkrátit, tak si začnete vyndavat ty zoubky. Vždycky takhle zoubek po zoubku. Tohle nejde jako úplně dobře. Jo, takhle, to prostě, musíte si dát pozor, abyste neroztrhli tu tkanici samozřejmě, jo. Říkám, tohle prostě nejde úplně dobře. No, takhle prostě vyndáte, kolik zubů potřebujete, samozřejmě je vyndáte i na té druhé straně a pak tam jednoduše vlastně vrátíte tu koncovku a vrátíte ji tam, že ji. Jako takhle, jak je ten. Takhle, jak je ten oblouček. Jo, tam je takový oblouček s těma třema pacičkama, který jsme rozevírali, tohleto. To přijde do rubu toho zipu. Takže to znamená, je to tam takhle. Vidíte?
Tak já to tam takhle vlastně nasunu. Na tu tkanici. Takhle to tam nasunu. Takhle to mám z lícu. A takhle to je z rubu. Ono to je uvolněný teďkon, jo? A dám to až k tomu, těm zoubkům. A pak to úplně jednoduše prostě zcvaknu. Jo, můžete i z druhé strany. Tohle už jako hrubá síla. Takhle to zcvaknete a vidíte, že už to jako neposunu. Že takovýmhle způsobem jakýkoliv kovový zip můžete zkrátit. Rozevírací, nerozevírací, takovýmhle způsobem. Samozřejmě, když uberete na jedné straně 3 zoubky, na druhý ubíráte taky 3. Tak takhle je to jednoduchý, není to nic složitýho, jen to chce trošku cviku, abyste prostě nepotrhali tu tkanici. To je všechno. Jak teda zkracovat zipy, které jsou delší a je to krytý nebo spirálový. Úplně normálně, to, co vám přečnívá, necháte tam třeba 1-2 cm a ten zbytek prostě takhle ustřihnete. Úplně brutálně ho prostě takhle ustřihnete. To bylo rovný. Jo? Nesmíte samozřejmě ten zip rozepnout, protože jinak vám ten jezdec vyjede tou spodní částí toho zipu. Střihnete si bavlněný proužek, který bude širší než je ten zip a vidíte, že mi z každé strany přečnívá necelý centimetr. Jo, když takhle na to dám ten zip, jo, tak takhle mi to přečnívá. Já ho mám ještě jako hodně dlouhý, já ho budu zkracovat, ale takhle mi přečnívá. Změříte si ten zip, který má většinou 2,5 cm. Takže 2,5 cm. A ten proužek z té bavlněné tkaniny si takhle na obou stranách sežehlíte tak, aby výsledná míra měla 2,5 cm. Já to budu vyžehlit a ukážu vám, co jsem ti myslela. Tak, já jsem si ten proužek takhle sežehlila. Jo, vidíte, že ho mám těch 2,5 cm. A že to je vlastně stejně široké, jako je ten tkaloun toho zipu. A teď. Tohle je rub toho zipu. To je jasný, je to logický. A já tam teďkon takhle půjdu ten proužek přišít. Takhle ho tam prostě přišiju zapadku a ukážu vám to. Šití vám ukazovat nebudu, ukážu vám až to přišití. Já to mám takhle přišité. A teď ještě co řeknu. Je potřeba, abyste, když začínáte šít, abyste začínali zhruba tady, vrátíte se, přišijete to a zase vlastně zapošijete a skončíte tady. Je to z toho důvodu, abyste začátky toho šití, to znamená ty ostřihané nitě, měli uvnitř vlastně toho šití, jo? Aby to nebylo prostě na kraji, protože pak by to vyčnívalo. Tak to je jenom taková informace a teď vlastně to takhle otočíte, takhle obalíte ten konec toho zipu, tak si to ustřihnete, aby to bylo větší a to otočíme to tady a takhle si to celý zabalíte vlastně do té látky. Tady pak je ještě potřeba to tam vlastně takhle vtáhnout. A samozřejmě ideální je, kdybyste si to přišili tady odsud takto a takto. Pokud máte domácí stroj, opravdu to přišíte jenom takhle, vlastně v té dlouhé části, protože domácí stroj bude s těma krátkýma místama mít docela problém. Já to opět budu přišít, abyste viděli, jak jsem to myslela. Takovýmhle způsobem
to tam vlastně přišijete. Samozřejmě v ideálním případě byste měli používat látku stejnou, jako je barva toho zipu. Já jsem tady použila záměrně jinou, aby to bylo líp vidět. Takže tolik ke zkracování zipu, vidíte, že to zas tak jako náročné není. A ještě jedna věc, na kterou odpovídám docela často a je předmětem diskuzí. Když šijete do obloučku věci, ať už je to podsádka nebo cokoliv jiného, je tam centimetrový šev. Pokud se tam nechá ten centimetrový šev a pak to budete chtít otočit, tak já když to zkusím otočit a dá tam špendlíky, tak aby to bylo hezké, tak už vidíte, že mi to dělá docela problém. A jo, vidíte, že já to prostě do toho obloučku nevytočím. Tak. Samozřejmě mnoho lidí říká, já sama jsem se to takhle učila. Takže tak to prostě je. Ale není to úplně ideální řešení udělat tam nástřihy směrem takhle k tomu šití. Já to nebudu nastřihávat. Takhle vlastně směrem k tomu šití tam udělat několik nástřihů a ono se to potom vlastně rozloží. To se prostě nedělá z jednoho prostého důvodu. Pokud to nastřihnete a nastřihnete to na víc místech a pak to vyperete, tak je tam velký riziko, že po jednom, dvou vyprání se vám ta látka prostě vysype. Protože tam prostě není vůbec žádný šev. A nejjednodušší řešení je, když ten šev sestřihnete na půl centimetru. Žádný nástřihy, navíc když tam uděláte nástřihy a ta látka je světlejší, tak to na lícu je vidět a je to prostě fakt hnusný. Jo, takže já když to takhle sestřihnu na půl centimetrový šev a potom to otočím, tak vidíte, že se mi to krásně zaklopilo. Není tam vůbec žádný problém a nejsou tam žádný nástřihy. Jo, a ještě samozřejmě je potřeba, abyste ten šev sestřihli stejnoměrně, protože on se vám bude trošku proznačovat na líc, tak aby to bylo prostě stejnoměrný. Jo, když to ostřiháte zubatě, tak když to potom budete žehlit, tak ty zuby, které tam máte vlastně uvnitř, budou se jakoby protlačej na líc toho výrobku. Takže tohle to jsou nějaký praktický rady, na které jste se ptali. A pak tady mám otázku, která mi přišla taková jako hodně milá, kterou mi poslala Katka. A já ji teda tady přečtu a pokusím se na ní odpovědět. Mohla byste prosím někdy natočit video, jak udržujete látky, nakolik perete, jak často, jestli pak žehlíte, tady je mi asi jasné, že ano, ale co kdyby? Jak vypadají šaty třeba po roce nošení, jaký používáte nejčastěji prášek, jakou máte žehličku? Krát oblečení vynosím, jestli si nechávám oblečení, nebo prostě co s tím dělám? Jak pečuju o látky? Já jsem tady říkala, jak pečuju o látky. Já je tady mám normálně uskladněný a před šitím je neperu. Já už jsem to říkala mockrát, když chci zjistit, co to udělá, tak si ustřihnu třeba čtvereček 20 na 20 a dám to do vody s práškem na praní. Pokud je chci vysrážet ty látky, tak to namáčím do škopíku, protože nemám vanu, nejdřív do teplý, jako fakt do horký vody a následně okamžitě to schladím ve studený. Nechám to vykapat, ani to neždímám. Opravdu to nechám vykapat a pak to nechám usnout a normálně to vyžehlím.
Pak další část té otázky byla, na kolik peru a jak často. Tak já peru normálně klasicky oblečení na 30 nebo na 40 stupňů. A jak často? No, já peru docela často, protože já teda nedělím oblečení na domácí oblečení a na oblečení, který mám ven. Já prostě doma chodím úplně stejně oblečená, tak jak chodím venku a podle toho, jakou mám náladu. Nebo nosím doma věci, které třeba už mám dlouho a nechci je zatím třeba někomu dát nebo nechci dát na charitu. Jiný rozdělení oblečení, který mám, je to, v kterým cvičím, a to ostatní. Jinak já teda na sebe žádný oblečení nevezmu dva dny za sebou, takže já ho mám na sobě jednou a jdu ho prostě a dám ho jakoby do špíny. Pokud teda ho na sebe nemám hodinu. Jo, ale většinou to je takhle. Úplně normální virpulku, úplně jednoduchou pračku a používám normální prášek z DMK. A na bílý prádlo přidávám jedlou sodu. To je všechno, co s tím dělám. Další čas otázky byla, jestli žehlím, tak jako jasně já žehlím. Žehličku mojí už jste prostě viděli, já mám profesionální žehličku Batistela, která je teda fantastická. A to žehlení s ní je teda trošku jiný. A žehlím samozřejmě v oblečení i po vyprání. Takže já jsem na to trošku jako úchyl. A jak vypadá v oblečení třeba po roce nošení, ono to hodně souvisí s tím, jakou používáte technologii na šití. To je, já o tom mluvím velmi často, prostě technologie, jak se šijou ty věci, tak čím propracovanější je ta technologie, i třeba u úpletů, tak tím díl vám potom to v oblečení prostě vydrží. Jo, možná to zní jako nesmysl, ale prostě je to tak. A ještě k tomu praní a k údržbě, samozřejmě, když tady vemu okrajově kabáty, který já třeba dělám hodně ráda, tak prostě kabáty a saka, pokud se bavíme o klasickém zpracování, o počívkovaných kabátech a sakách, tak prostě ty patří do čistírny. To je prostě moje zkušenost, najít si dobrou čistírnu, protože prostě když to vyperete, tak to prostě neklapne úplně. Tak já tady mám teda šaty, které mám určitě víc než 2-3 roky. Jedny jsou z tkaniny, jedny vám ukážu z úpletu. A jsou to obojí šaty, které docela nosím, docela je peru. A vypadají oboje prostě úplně stejně, jako když jsem je ušila. Trošku změkly, to teda musím říct, že ty bavlněny trošku změkly. Ale je to o technologických postupech. Já teda hodně dělám všude takový to prošívání, což jakoby je charakteristický, ale ono to má právě svůj důvod, proč to dělám, protože tím se vlastně zpevňují švy a zafixovává se to. Ty oděvy potom prostě líp drží. Já nevím, jak bych to jako nazvala vlastně líp. No. Takže já jakoby pokud můžu, tak vždycky prostě najdu způsob, jak to nějakým způsobem zpevnit a zafixovat, protože samozřejmě ono to nejde úplně u všeho. Takhle vypadají šaty po několika letém nošení prostě z úpletu, jsou jako opravdu prostě úplně stejný. Jo, tady vlastně v tom pase jsou ty nitě trošku povolený, protože ten pas je natažený. Tak to je spíš jako úmysl, ale samozřejmě musím říct, že kromě technologického postupu, tak samozřejmě záleží na tom, jak máte kvalitní látku, protože to je jako alfa omega a chápu, že si prostě, když začínáte šít, nemůžete kupovat drahou látku a já sama nejsem zastáncem toho, aby prostě, když se někdo učí šít, se učil šít na dražších materiálech. Já sama prostě zastávám názor, prostě učte se šít na bavlně, učte se šít na levnějších látkách, opravdu si to prostě zkoušejte a naučte se na těch levnějších materiálech
ty technologické postupy, abyste pak mohli šít na, abyste pak mohli jít na, na ty dražší materiály. Já třeba vím, že holky v kurzech na život, co máme, si tady třeba šijou kabáty a šijou si to už třeba z trošku dražších materiálů a já z toho nespím, oni jsou úplně v pohodě a já z toho mám noční můry. Jo. Ale takže tohle, kvalita látek a co je alfa omega, je samozřejmě moje ohraná písnička. Směrnitě, směrnitě, směrnitě. I pokud ty šaty máte prostě ze 30 dílů, cokoliv, tak je prostě potřeba mít tam směrnitě. Na každém tom dílu mít směrnitě. Pokud třeba máte ušitou mikinu, kterou máte světou pouze na overlocku, nejsou tam žádný třeba členící švy, je to fakt prostě mikina světá na overlocku, tak samozřejmě to nebude vypadat po pár vypráních úplně dobře. A co třeba je trošku jakoby negativní, nebo já nevím, jak to nazvat, prostě to blbý u digitálních tisků, tak některé prostě ty digitální tisky se velmi rychle operou. Jo? A když se vrátím k tomu praní, jak bylo v té otázce, tak já nemám sušičku a nikdy bych kromě asi povlečení nedala nic do sušičky. To je prostě úplně za mě sci-fi, to je prostě fata morgana. Jo? Stejně jako bych nevyprala látku před šitím tak, že prostě s tím doplním praní. Jo? Ale zase, na tohle si musí, já jsem si na to samozřejmě taky přišla prostě rokama, samozřejmě taky jsem prostě látku vyprala a nešla mi vyžehlit. To jako, to se prostě naučíte zkušenostma. Já jsem tady říkala mockrát, nikdo, kdo dneska umí šít, si prostě neset ke stroji a nevymlask kabát. Jo, tak to prostě je. A co třeba já mám zkušenost s neprofesionálama, že buď teda máme to úplně na háku a sjedu to na overlocku, anebo druhý extrém, jako jsem na sebe tak strašně přísná, že si neodpustím ani milimetr, tak zkusme najít zlatou střední cestu, jo? Protože pokud šijete jednou, dvakrát v týdnu a chcete po sobě výkon, jaký má profesionál, tak to prostě není možný, jo? Stejně tak, jako pokud šijete na prasáka, tak si buďte jistý, že pokud tomu věnujete trošku víc času, než si myslíte, že máte, tak to rozhodně ušijete líp. Jo, jenom prostě je potřeba to trošku vybalancovat a takhle to je. A pokud prostě chcete umět šít, tak jediná cesta, která k tomu vede, je šít. Jo, prostě tak to je. Tak to je dneska všechno. Já jsem si myslela, že to video bude krátký, tak uvidím, jak bude dlouhý. Každopádně přeju vám krásný dny. Velmi bych vám chtěla poděkovat za... Tak to je dneska všechno. Já jsem si myslela, že to video bude krátký, tak uvidíme, jak dlouhý bude. A jsme na konci, takže... Tak. Tohle je dneska všechno. Já jsem si myslela, že to bude velmi krátký video, tak uvidíme. A já bych vám...
na to řeknu. Tak. Tak tohle je teda dneska všechno k zipům a k nějakým otázkám od vás. A tak tohle je dneska všechno k tomu, jak se zkracují zipy, jak se šijou obloučky a k nějakým otázkám od vás. Myslím, jsem, že to video bude krátký, tak uvidím, jak bude. Já to neřeknu. Tak tohle je dneska všechno, povídací video na vaše téma. A já bych vám chtěla velmi poděkovat za... A tohle je dneska všechno na povídací téma na. Tak. A tohle je dneska všechno. Tak a tohle je dneska ode mě všechno. A tohle je dneska ode mě všechno. Já jsem si myslela, že to video bude velmi krátký, tak uvidíme, jak bude krátký. A já bych vám chtěla tady dneska... Tak. Tohle je dneska úplně všechno. A nic. A tohle je teda dneska ode mě úplně všechno na vaše téma. Tak a tohle je dneska ode mě všechno, snad jsem odpověděla na aspoň část vašich otázek. A dneska speciálně bych vám chtěla moc poděkovat za vaši přízeň. Já jsem teď nějakou dobu byla stažená, protože jsem potřebovala prostě být sama se sebou. Každopádně... Každopádně pokud zítra půjdete kolem novinového stánku, tak to neřeknu.
to tam říkat o týženě a život? To řeknu. A tohle je teda ode mě dneska úplně všechno. Doufám, že jsem odpověděla. Tak tohle je dneska ode mě úplně všechno. Doufám, že jsem teda odpověděla na to, co jste chtěli vědět, i na nějaké vaše otázky. A já bych vám hrozně moc chtěla poděkovat za. A dneska teda speciální díky za vaši přízeň, protože jsem teďkom byla trošku jakoby víc stažená a potřebovala jsem být sama se sebou. Takže opravdu velký díky, protože já si toho velmi, velmi cením. A v podstatě jakoby teda ten závěr už točím hrozně dlouho a nedokážu to natočit úplně v klidu, takže už u toho nebudu odcházet úplně. Ani zítra 12.10. vychází Nová žena a život, takže pokud si chcete o mně něco krátkého přečíst, tak právě v tom zítřejším tisku tam o mně něco je. Tak a tohle to je teda opravdu úplně všechno, konec, já jsem se trošku rozložila, takže díky a věřím, že už tady budu v plné síle ve své energii a že vás dál budu inspirovat, aspoň se o to budu snažit. Takže mějte se krásně a díky. Čau.